Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál RI 116 se věnuje analytické geometrii lineárních útvarů v prostoru a konkrétně parametrickému vyjádření přímky a roviny. Parametrické vyjádření přímky. Každou přímku P danou bodem A a směrovým vektorem U, jejíž libovolný bod označíme x, lze analyticky, tedy pomocí rovnic pro souřadnice, vyjádřit vektorovou rovnicí x rovná se a plus tu. Tato rovnice s parametrem t, který patří do oboru reálných čísel, se nazývá parametrické vyjádření přímky p, danou bodem a směrovým vektorem u. V prostoru. Pokud je v prostoru zvolena soustava souřadnic O, X, Y, Z, ve které mají body X, A a vektor U tyto souřadnice, pak lze souřadnice přímky P určenou bodem A a směrovým vektorem U zapsat pomocí této soustavy rovnic. Jsou dány dva různé body A, B. Napište parametrické vyjádření za A přímky A, B, za B polopřímky A, B, za C polopřímky opačné k polopřímce A, B a za D úsečky A, B. Přímka A, B je určena bodem A a směrovým vektorem U, který je určen orientovanou úsečkou AB, tedy souřadnice, určíme z rozdílu souřadnic bodů AB. Dosazením souřadnic bodu A a směrového vektoru U do parametrického vyjádření dostaneme parametrické vyjádření přímky AB, x rovná se 1 plus t, y rovná se 0 plus t a z se rovná 2 minus 2t, kde t probíhá přes všechna reálná čísla. Parametrické vyjádření polopřímky AB bude zapsané stejnými rovnicemi jako přímka AB, pouze se změní podmínka pro parametr T. Abychom získali polopřímku s počátečním bodem A, musí být násobky směrového vektoru U jen kladná čísla nebo nula. To znamená, že parametr T musí nabývat jen nezáporných hodnot, tedy parametrické vyjádření polopřímky se změní pouze v podmínce pro parametr T, který musí být větší nebo roven nule. U polopřímky opačné k polopřímce AB musí mít směrový vektor opačné souřadnice, než má směrový vektor u polopřímky AB. A toho docílíme tak, že parametr T bude záporný, tedy menší nebo roven nule. A parametrické vyjádření polopřímky opačné k polopřímce AB se tedy změní pouze v zápisu parametru. Pro úsečku AB pak musí parametr T nabývat hodnot z intervalu 0,1, tedy parametrické vyjádření úsečky AB je dané soustavou rovnic pro parametr T z uzavřeného intervalu 0,1.
rozhodní, zda body KL leží či neleží na přímce AB z předchozího příkladu. Soustavu rovnic souřadnic přímky AB si opíšeme z předchozího příkladu. Bod K leží na přímce AB právě tehdy, když existuje reálné číslo T takové, že platí soustava rovnic. Tuto soustavu rovnic jsme získali tak, že jsme do parametrického vyjádření přímky AB dosadili za souřadnice x, y a z souřadnice bodu K. A tedy jsme dostali 0 se rovná 1 plus t, 1 se rovná 0 plus t a 2 se rovná 2 minus 2t. Z každé rovnice vyjádříme parametr t. Pro první t rovná se minus 1, z druhé pak vyplývá t rovná se 1 a ze třetí t rovná se 0. Vidíme, že žádné t nevyhovuje všem třem rovnicím, to znamená, nedostali jsme stejnou hodnotu pro parametr t z první, druhé a třetí rovnice. A proto bod K neleží na přímce AB. Podobně dosadíme souřadnice bodu L do soustavy rovnic a vyjádříme parametr t. Tedy 3 rovná se 1 plus t, z toho vyplývá t rovno 2. 2 rovná se 0 plus t, opět t rovno 2. Minus 2 rovná se 2 minus 2t. I zde je hodnota parametru t rovná 2. Vidíme, že existuje reálné číslo, a to 2, takové, které vyhovuje všem třem rovnicím. A proto bod L leží na přímce AB. Parametrické vyjádření roviny. Každými třemi různými body A, B, C, které neleží v jedné přímce, prochází právě jedna rovina Rho. Orientované úsečky AB a AC jsou umístěními dvou nenulových vektorů UV, z nichž žádný není K násobkem druhého. Pak pro každou rovinu Rho danou bodem A a dvojicí nenulových vektorů UV, jejíž libovolný bod označíme X, lze vyjádřit vektorovou rovnicí x rovná se a plus tu plus sv. Tato rovnice s parametry t a s se nazývá parametrické vyjádření roviny Rho. Je-li v prostoru zvolena soustava souřadnic o, x, y, z, ve které mají body x, a a vektory U a V dané souřadnice, pak lze tuto parametrickou rovnici roviny Rho určenou bodem A a vektory U V zapsat pomocí soustavy rovnic. Zjistěte, zda body A, B, C, D leží v jedné rovině. Nejprve si tedy určíme souřadnice roviny Rho, tedy její parametrické vyjádření pomocí soustavy rovnic. Pokud si zvolíme dva nenulové vektory UV, určené orientovanými úsečkami AB a AC, můžeme vypočítat jejich souřadnice z rozdílu souřadnic bodů B minus A a C minus A. Dosazením souřadnice bodu A a vektoru U a V do parametrického vyjádření roviny pak dostaneme parametrické vyjádření roviny Rho v souřadnicovém tvaru x rovná se 1 plus 2t.
plus 5s. Ypsilon se rovná minus 1 minus t minus s. A z se rovná 0 plus 0 plus s. Kde parametry t a s probíhají přes všechna reálná čísla. Protože máme zjistit, zda dané body leží v téže rovině, zjistíme, zda bod D je bodem roviny ρ, to znamená, zda leží v rovině ρ určené body A, B, C. Tedy podobně dosadíme jeho souřadnice do soustavy rovnic roviny ρ a dostaneme 3 se rovná 1 plus 2t plus 5s. 1 se rovná minus 1 minus t minus s. A 2 se rovná 0 plus 0 plus s. A zjistíme, zda existují reálná čísla t a s tak, že vyhovují všem třem rovnicím. Vidíme, že za třetí rovnice můžeme vyjádřit s rovná se 2 a dosadíme za s do první a druhé rovnice. Tak získáme dvě rovnice o neznámém parametru t. Tedy 3 rovná se 1 plus 2t plus 5 krát 2 je 10 a 1 se rovná minus 1 minus t minus 2. Z obou rovnic pak vyjádříme parametr t. Z první rovnice je t rovno minus 4 a z druhé rovnice taktéž t rovná se minus 4. Vidíme tedy, že existují dvě reálná čísla, 2 a minus 4, které vyhovují všem třem rovnicím. Přesvědčíme se o to zpětným dosazením za parametr s a parametr t do této původní soustavy rovnic a dostaneme. Zde máme původní soustavu rovnic a za s a za t dosadíme. A tedy 3 rovná se 1 plus 2 krát minus 4 plus 5 krát 2. 1 se rovná minus 1, minus minus 4 je plus 4, minus 2 a 2 rovná se 2. Vypočítáním pravé strany pak dostaneme platné rovnosti, jak pro první, tak pro druhou, tak pro třetí rovnici. Tedy závěrem můžeme říci, že body A, B, C, D leží v jedné rovině.